Paní Marková se probudila za svítání a už nemohla spát. Dnes bylo výročí smrti jejího syna Filipa. Uplynuly 3 roky, ale žena se s jeho ztrátou nedokázala smířit. Těžce vzdychajíc a utírajíc si slzy kapesníkem se paní Marková začala připravovat na setkání s Filipovou manželkou a dcerou. Společně se chystali na hřbitov. Paní Marková si dlouho užívala cestu autobusem při pohledu na žloutnoucí stromy a šedivé mraky, které od časného rána zakrývaly oblohu. Starší žena se obávala, že to nestihne a Hana s vnučkou Marií půjdou na hřbitov bez ní. Snacha však byla doma, ale nebyla sama. V bytě byl muž. Seděli v kuchyni a jen tak si povídali, ale i to paní Markovou rozčílilo, jak rychle si zapomněla na manžela, už chodíš s jiným. A navíc v takový den. Paní Marková se rozlobila. A ty jsi normální člověk, k čemu tohle všechno potřebuješ? Vdova s dítětem. Nestydíš se takhle mluvit? Zamumlal. Hana zahanbila Štěpána, je mi to líto, je to škoda. Musel si to všechno poslouchat. Asi bys měl odejít, já se nemám za co stydět. Pokračovala rozhořčeně paní Marková. Přišla jsem uctít svého syna do jeho domova, a co si tady pro Boha dovoluješ? Štěpán, rovněž značně rozpačitý z chování starší ženy, vstal ze židle a po slibu, že zavolá, opustil dům. Paní Marková se zlomyslně usmála a Hana zůstala nechápavě stát. O něco později. Marie se vrátila domů a hned si uvědomila, že se její matka s babičkou pořádně pohádali. Ženy spolu nemluvily a seděly v oddělených pokojích. Na hřbitov se dostali až odpoledne a po krátké době odjeli mlčky domů. Doma. Paní Marková se nemohla uklidnit kvůli tomu, co Hana udělala, a rozhodla se udělat všechno možné. Aby zabránila jejímu setkání se Štěpánem, rozhodla se jednat prostřednictvím své vnučky. Několikrát jí zavolala a poštvala ji proti matce i nové známosti. Babička Štěpána však navštívila jen 2krát. Samozřejmě, že ho mám ráda, ale co dělat? Poslouchejte pozorně, drahá, a paní Marková učila Marii, jak se chovat k matce a Štěpánovi. Od toho dne Hana přestala chápat, co se s její dcerou děje. Dívka si prostřednictvím záchvatů vzteku stěžovala na Štěpána a obvinovala ho z toho, že se v jejich životě všechno změnilo, a ne k lepšímu. Bojím se ho, není dobrý. Dcera Hanu ujišťovala. Hana se velmi trápila a hodně plakala. Předčasně ovdověla a Štěpán byl první muž, se kterým se od té doby stýkala. Žena poprvé pocítila, že chce znovu žít a milovat, ale dceřin postoj jí nedal na vybranou a Hana se Štěpánem přestala stýkat. Uplynulo několik měsíců a po celou tu dobu paní Marková svou snachu a vnučku nenavštěvovala. Když je konečně navštívila, byla zděšená. V domě byl nepořádek a lednička byla prázdná. Ale Haně to bylo úplně jedno. Dívala se na ně lhostejným, neživým pohledem a ani nepřítomnost dcery doma v tuto pozdní hodinu ji netrápila. Proboha, co to děláš? Jak si ji mohla nechat takhle odejít? To je přece nepřijatelné. No a co? Odpověděla Hana lhostejným tónem, můžeš mi vynadat. Mně je to jedno, jestli Marie ještě nepřišla, ale už je tak pozdě. To je v pořádku. Nejspíš je někde s kamarádkami. Hana lhostejně prohodila, odešla do ložnice a spráskla ruce. V úžasu. Paní Marková začala volat vnučce, ale její telefon byl vypnutý. Dívka se vrátila blíž k 10. hodině večerní a všechny babiččiny otázky jen ignorovala a také odešla do svého pokoje. Paní Marková přistoupila ke snaše a řekla jí, ať si s Marií promluví, ale Hana při odchodu z pokoje jen pohlédla na dceru, zeptala se jí, jestli si udělala úkoly, a když dostala kladnou odpověď, vrátila se do svého pokoje. Paní Marková nechápala, co se s nimi děje. Starší žena měla blízko k hysterii, ale na její rozčilený křik nikdo nereagoval. Paní Marková u nich zůstala celý týden,
ale nedokázala v rodině obnovit klid a harmonii, takže vlastně žádná rodina neexistovala. Paní Marková se pokusila něco udělat. Křičela, nadávala, prosila, žadonila, plakala, ale nic nepomáhalo. Narážela na zeď lhostejnosti a odtažitosti. Pak přišla za Hanou a prosila ji o odpuštění, že za to, co se děje, můžu já. Prosím, odpusť mi i ty, Štěpáne. Ať přijde. Nemám nic proti němu. Mýlila jsem se. Já vím všechno. Marie mi to řekla už dávno a Štěpán nepřijde. Udělala jsem proto všechno. Se sklopenou hlavou. Paní Marková si šla zbalit věci a nikdo ji nezdržoval. Měla tak těžké srdce, že se rozhodla jít k synovu hrobu, aby si tam v tichosti sedla a promluvila s ním, aby si vylila všechno, co ji trápilo na duši. Paní Marková pomalu procházela hřbitovem, ponořená do svých myšlenek, a nevšimla si, jak zabloudila. Když u jednoho z pomníků zahlédla muže, rozhodla se ho zeptat, kde je východ, ale když přišla blíž, překvapeně v něm poznala Štěpána. Hanina známého. Dobré odpoledne. Paní Marková. Také ji poznal, dovolte, abych vás vyvedla ven. Ale počkejte prosím. Ještě minutku. Štěpán vytáhl z tašky měkký hadřík, otřel portrét památky, u které stál, a znovu se otočil k paní Markové. To je můj otec. Pomník byl instalován nedávno. Přišel jsem zkontrolovat, jestli je všechno v pořádku při pohledu na pomník. Paní Marková cítila, jak jí projel ledový třas. Z portrétu se na ní díval její první manžel. Sotva došla k lavičce. Žena na ní ztěžka klesla, zavřela oči a vzpomínky z minulosti ji zahltily tak, že se jí špatně dýchalo. Paní Marková si vzpomněla, jak se před mnoha lety jako mladá vesnická dívka provdala za muže, který se právě vrátil z armády. Po nástupu na univerzitu zjistila, že je těhotná. Po porodu syna, kterému dala jméno Štěpán, odešla do města pokračovat ve studiu a dítě nechala u manžela. Neustále se snažila manžela přesvědčit, aby se k ní přestěhoval, ale on na nic nepřistoupil. Paní Marková chtěla získat vzdělání a udělat kariéru, a tak se nakonec rozhodli rozvést. Po ukončení studia odešla paní Marková na stáž do mezinárodní společnosti, kde se seznámila s Peterem. Prožili spolu dlouhý šťastný život a když se narodil Filip, věnovala mu paní Marková veškerou svou lásku a náklonnost. Snažila se nevzpomínat na to, že někde měla dalšího syna. Vyrůstal bez ní a ona si teď při pohledu na něj s hrůzou uvědomila, že mu dvakrát zničila život. Jsi v pořádku? Muž se jí ustaraně zeptal. Posaďte se. Štěpáne, chci se ti za všechno kát. A paní Marková mu řekla celou pravdu, ani se nesnažila ospravedlnit a doufala, že jí syn někdy odpustí. Uplynulo 6 měsíců. Paní Marková přestala Hanu a Marii navštěvovat, jen občas jim zavolala. Žena hodně zhubla, ztratila spánek i klid a neustále myslela na to, že nestihne napravit všechny své chyby. V den jejich narozenin. Paní Marková sotva vstala z postele, umyla se a stála před zrcadlem, nedokázala zadržet slzy, cítila se mizerně a zbytečně, ale nemohla vinit nikoho jiného než sebe. Najednou zaskřípala vrátka a podívala se z okna. Paní Marková spatřila, že před domem parkuje neznámé auto a po cestě kráčí Marie s Hanou. Starší žena jim vyběhla vstříc, vrhla se je obejmout a políbit a oni se vesele smáli, předávali jí krabice s dárky a přáli jí všechno nejlepší. Pak si paní Marková všimla, že k ním Štěpán kráčí s obrovskou kyticí květin a oněměla. Syn zašeptal paní Markové. Všechno nejlepší, mami, řekl Štěpán a pevně ji objal a pak Marie radostně zašeptala babičce do ucha, že bude mít brzy bratříčka nebo sestřičku. Paní Marková obrátila pohled na Štěpána a Hanu, kteří stáli vedle sebe a šťastně se usmívali, a po tvářích jí stékaly slzy radosti. Dívala se na své děti a byla jim vděčná,
že jí odpustili a mají ji rády i přes chyby, které v životě udělala.